WTF Weekend je Walk Through Fire, cesta ohněm, a ta myšlenka vzešla z konceptu práce se strachy a práce s bariérami, který nás všechny provází, kdy my se s našimi strachy potýkáme celý náš život. A někdy ty strachy jsou vědomí, někdy jsou nevědomí, ale jsou zkrátka vždycky v nás a brzdí nás v tom rozvoji. V tom, abychom rostli, v tom, abychom dokázali vystoupit z té komfortní zóny, protože teprve mimo tu komfortní zónu my se dokážeme učit nové věci, dokážeme růst, dokážeme dosahovat našich cílů. WTF je Walk Through Fire, což je třešinka na dortu toho víkendu, Firewalk, procházení horkým uhlím. Ale ta hlavní myšlenka je, že každý dokáže projít svým ohněm, znamená těžkou situací, krizí, problémem, propadem, a každý v sobě má potenciál, který vlastně nečeká a tady ho dokáže odhalit. Malými kroky, prací s hlavou, se sebepoznáváním a krůček za krokem během jednoho jediného víkendu tady lidi dokážou věci, o kterých se jim ani nezdňou. Je to neuvěřitelný. Pointa je, že každý to v sobě má a smyslem toho víkendu je to každému vlastně ukázat a dokázat. Co můžou lidi zažít na Walk Through Fire víkendu? Tak můžou zažít vlastně start jakési jejich transformace. My tomu říkáme zážeh toho jejich vnitřního plamene, ale s takovou silou, že už ho jen tak nikdo nesfoukne. To je vlastně jakýsi ten leitmotiv celé té akce, celého toho konceptu Walk Through Fire víkendu a Walk Through Fire bootcampu, který má ještě jako i jiný levely. A konkrétně, co tady můžou zajít, pracujeme s myslí, pracujeme s vědomím, nevědomím, jdeme hluboko do naší mysli a potom pomocí praktických cvičení, fyzických cvičení, ale ne fyzicky náročných cvičení, tak pracujeme právě s těmi bariérami tak, abychom si ty momenty, které tady prožíváme, které tady ti účastníci prožijí, tak aby si je mohli přenést do svých životů a kdykoliv, když je ten strach popadne, kdykoliv, když se ten strach objeví, tak oni si vytáhnou tu zkušenost, kterou tady prožijí, protože zkušenost je nepřenositelná a díky té zkušenosti pak můžou aplikovat tyhle věci ve svém životě, takže už vlastně dokážou s těmi strachy pracovat, že dokážou procházet těmi bariérami a posouvat své limity. WTF Weekend je určený pro každýho. Není rozhodující, jestli je člověk v těžké situaci, nebo ho nějaká čeká a on už se na ní připravuje, nebo jestli je v pohodě. To fakt není zásadní. Zásadní je, jestli je člověk otevřený novým věcem, chce se učit, to je důležitá vstupenka a vlastně jediná základní. Všechno ostatní už je na jednom každým a každý to tady dokáže. Na WTF Weekend jsem se přihlásila, protože kluky znám už nějakou chvilku a vím, co dělají, vím, co dělá Kuba a přišlo mi to extrémně zajímavé. A sama si procházím nějakým obdobím, trošku těžším ve svém životě a přišlo mi moc fajn to otevřít takhle, někde mimo civilizaci, s Kubou, kterému důvěřuju. Přihlásila jsem se kvůli důvěře, protože je tady vlastně s námi Jan Hanuš a on mě provázel RMC tréninkem a brala jsem to jako další výzvu v tom se posouvat dál. Je to trošku WTF a chtěl jsem vystoupit z komfortní zóny. Tak jo, nejsilnější zážitek bylo určitě ranní dýchání. Něco jako 1,5 hodiny vlastně, kdy si každý prošel zajímavým dechovým cvičením, a které nás dostalo, nebo mě osobně, hodně hluboko a vůbec bych to nečekala, protože pro mě to byl úplně první zážitek, takový silný, řekla bych trošku alternativnější. A těch aha momentů je tady víc, nebo aha momentu takového toho jako znovu objevování spousty věcí. A hodně důležité pro mě teďka je, kam směřuješ energii, tam prostě to jde celé. Mě to dostalo do totální jako, jak bych to řekla, hypnózy a dalo mi to odpověď sam v sobě, ujištění na důležitou věc, kterou v sobě řeším. A vlastně to fungovalo. Celou dobu jsem si myslela, že se neumím jako uvolnit a neumím se poddat té situaci toho jako uvolnění a toho být sama se sebou a pracovat sama se sebou a překvapila jsem sama sebe. A bylo to skvělý. Jako. Tak nejsilnějším zážitkem zatím pro mě bylo teďka odpoledne, po obědě, fakt 3 překvapivý cvičení a to teda jsem měl na začátku fakt strach
a bylo to asi pro mě to nejvíc nepříjemné, co jsem zatím tady musel překonat. Fakt výzva. WTF víkend bych doporučila všem. Já vlastně už mám v hlavě úplně, komu ho dám na Vánoce jako dárek. Samozřejmě, že bych doporučila určitě všema 10, protože je tady skvělý člověk a jmenuje se Jakub Vopálka a jeho skvělá přítelkyně Péťa, který prostě jsou úplně úžasný a provázejí nás celou dobu a připadám si tady hrozně bezpečně. A to, co tady děláme, je velká výzva a já to všechno dám, pokaždý to jako zvládnu, takže je to úplně skvělý. Takže kdo chce jako překonávat sám sebe a pracovat sám se sebou, tak jako tohle je ta možnost a tady ten víkend je pro něj. Myslím si, že každý, kdo se chce někam posouvat a chce právě vyskočit z toho, co dělá běžně z té rutiny, tak tohle může zkusit a něco mu to dá. Určitě mu to dá zajímavé věci, zajímavé vhledy. Teď jsem v úplné euforii, protože nevěděla jsem, že to v sobě mám, a že bych dokázala, i když se s tím očekáváním, že přes oheň přejdu, nebo přes uhlíky přejdu, jsem přijela, ale stejně jsem tam byla, tak byly tam pochybnosti, že se mi to povede. A Jakub nás perfektně na ten zážitek připravil, jak po technické stránce, tak ale i přes další zážitky, kterými nás dnes převedl. A to je spousta dalších zážitků, o kterých jsem vůbec netušila, že v sobě mám, a ten výstup z komfortní zóny byl mnohem širší, než jsem vůbec očekávala od tohoto víkendu, a tento zážitek doporučuji teda. A měli byste si to zkusit.